Tak, dobrý deň vám prajem. Ako kolega Sladák ma predstavil, moje meno je Zuzana Duračínska a v rámci CZ-ku pracujem v oddelení CIR týmu. Táto panelová diskusia prebehne nasledovným spôsobom. Najprv vlastne prejdeme jednotlivé prezentácie, najprv pôjde pani Valentová, právnička z Národného bezpečnostného úradu, ktorá má mimo iné na agende aj implementáciu NIS direktívy do novely zákona o kybernetickej bezpečnosti. Nasledovať bude kolega Martin Peterka, ktorý zase predstaví tú NIS direktívu z pohľadu CZ-ku, vlastne z dvoch rôznych pohľadov, ako sa tá direktíva CZ-ku bude týkať. A last not but least, kolega Jaroslav Šíp z ČEZ-u, ktorých sa NIS direktíva priamo bude dotýkať. Tak ja by som najprv teda predal slovo kolegyne Valentovej, ktorá vlastne predstaví, čo je to tá NIS direktíva a ako sa to Českej republiky v budúcnosti, vlastne v veľmi blízkej budúcnosti dotkne. Hanka. Dobrý den, já děkuji za slovo kolegyni Duračínské. Ještě jednou pro představení, mé jméno je Hana Valentová, pracuji jakožto právnička na odboru právním a legislativním Národního bezpečnostního úřadu tady v Praze. Přičemž jedním z mých hlavních úkolů v současné době je transpozice směrnice NIS a příprava transpoziční novely zákona o kybernetické bezpečnosti, s tím, že směrnici NIS se ale věnuji již o hodně delší dobu. V podstatě jsem 2 roky působila jakožto národní expert, zastupující Národní bezpečnostní úřad při jednáních v Bruselu, takže jsem byla přímo u toho, když se to celé peklo. Mým cílem dneska je představit vám, co vlastně směrnice NIS obsahuje, jaký je to právní předpis, jaké úkoly z toho budou vyplývat pro členské státy, které následně samozřejmě budou nuceny uložit povinnosti subjektům, kteří jsou usazeni na jejich území nebo kteří nějakým způsobem spadají pod jejich působnost. Já bych poprosila první slide. Mm-hmm. Nebo já to mám tady. Jo. Že to budeš moc sama ovládat. Počísak, jo. Co je tedy směrnice NIS? Směrnice NIS, jak jsem již zmínila, je právním předpisem Evropské unie. My používáme termín směrnice NIS, protože jak již v Evropské unii zvykem, ten právní předpis má daleko komplikovanější a složitější název. Celým jménem je to směrnice o opatřeních zajištění vysoké společné úrovně bezpečnosti sítí a informačních systémů v unii. Cílem této směrnice je dosažení vysoké úrovně bezpečnosti sítí a informačních systémů napříč členskými státy EU. O co vlastně Evropské unii v tomto směru šlo? Evropská unie v roce 2013 představila Evropskou strategii kybernetické bezpečnosti s tím, že směrnice v tomto směru představovala první opatření této strategie. Evropská unie si plně vědoma toho, že digitální ekonomika a digitální agenda jsou v dnešní době klíčové pro další ekonomický rozvoj a růst a že kybernetická bezpečnost je jedním z klíčových prvků digitální agendy. Z tohoto důvodu se rozhodla tuto problematiku regulovat. Vzhledem k tomu, že se jedná o oblast, která je poměrně nová, dynamická a Evropská unie doposud nemá žádné zkušenosti s její regulací, rozhodla se přistoupit k regulaci formou směrnice. To znamená, že členské státy nemají povinnost přímo aplikovat znění té směrnice, ale mají možnost zvolit si způsob transpozice této směrnice do svého národního právního řádu. Směrnice je v podstatě závazná, co se týče cílů, kterých by mělo být dosáhnuto, ale jakým způsobem budou tyto cíle v rámci členských států vymáhány, sankcionovány a jakým způsobem budou povinnosti povinným subjektům uloženy, to již závisí na členských státech. Hlavní pilíře této směrnice bych rozdělila do následujících 4 oblastí. Samozřejmě směrnice má nějakou systematiku, ale okruhy povinností jsou tyto 4. První z nich je vytvoření národního rámce pro bezpečnost sítí a informačních systémů s tím, že tato povinnost je sama o sobě značně neurčitá, je těžko si pod tím něco představit.
Je to velmi prosté, konkrétně to zahrnuje vlastně 4 opatření. A za prvé, členské státy jsou povinny přijmout národní strategie pro bezpečnost sítí a informačních systémů. Česká republika je v tomto směru již značně napřed. V současné době již máme účinnou strategii o kybernetické bezpečnosti České republiky pro období let 2015 až 2020, s tím, že tato strategie víceméně naplňuje požadavky, které stanoví směrnice NIS pro národní strategie pro bezpečnost sítí a informačních systémů. Další povinnosti jsou, řekněme, již více organizační než strategické. Jedná se o to, že členské státy jsou povinny vytvořit si určité národní struktury, které budou odpovědné za zajišťování kybernetické bezpečnosti. Tou první strukturou by měl být orgán, který bude vlastně příslušný pro výkon státní správy v oblasti kybernetické bezpečnosti. Tímto orgánem je v současné době Národní bezpečnostní úřad. Plánujeme, že tomu tak bude i nadále. Dalšími těmito orgány jsou tým, respektive týmy CSIRT. Přičemž směrnice v tomto směru ponechává členským státům volnost, zda si zvolí jeden tým na celý stát, nebo zda si vytvoří více týmů CSIRT. Každopádně směrnice předkládá určité požadavky, které by tyto týmy CSIRT měly naplňovat. V případě České republiky v tomto směru máme opět již transponováno, protože na základě zákona o kybernetické bezpečnosti byl vytvořen vládní a národní tým CERT, což je v podstatě tým CSIRT. Poslední z povinností je vytvoření takzvaného jednotného kontaktního místa. V tomto ohledu se jedná o určitou novinku. Směrnice nebo respektive Evropská unie chtěla využít to jednotné kontaktní místo zejména pro přeshraniční komunikaci s tím, že v České republice doposud žádné jednotné kontaktní místo nemáme, ale vzhledem k tomu, že gestorem kybernetické bezpečnosti je Národní bezpečnostní úřad, tak i jednotným kontaktním místem bude Národní bezpečnostní úřad. A druhým balíčkem povinností, které budou pro členské státy za směrnice NIS vyplývat, je účast se na unijních kooperačních strukturách. Opět, Evropská unie si je vědoma toho, že kyberprostor nezná hranice a že mezinárodní spolupráce je nezbytná pro dostatečné a účinné řešení kybernetických bezpečnostních incidentů. Za tímto smyslem jsou v rámci směrnice vytvořeny vlastně dva kooperační orgány. Jeden je na té vyšší, řekněme, strategičtější úrovni, druhý je na operativní úrovni, to znamená, že jeho členy budou vlastně zástupci jednotlivých národních týmů CSIRT. Třetím balíčkem povinností je, aby, a to už pravděpodobně začne být pro zdejší publikum nebo pro vás více zajímavé, je to, že směrnice ukládá subjektům spadající do její působnosti, nebo respektive členským státům, aby zajistili, že tyto subjekty přijmou bezpečnostní opatření, která budou zahrnovat i hlášení kybernetických bezpečnostních incidentů. A to právě buď to odpovědným orgánům, anebo týmům CSIRT. A poslední z balíček je kontrola a vymáhání výše uvedené povinnosti povinnými subjekty. V tomto směru bude opět pravomoc spadat pod Národní bezpečnostní úřad, který již v současné době vykonává státní dozor v oblasti kybernetické bezpečnosti, a to pro subjekty spadající pod režim současného zákona o kybernetické bezpečnosti. Teď, kdo vlastně spadá pod působnost regulace směrnice NIS, potažmo, kdo bude spadat pod regulaci zákona o kybernetické bezpečnosti po transpozici této směrnice do našeho národního právního řádu. Směrnice NIS uvádí dva typy povinných osob. Tím prvním typem jsou tzv. Provozovatelé základních služeb.
a tím druhým jsou poskytovatelé digitálních služeb. Směrnice zároveň uvádí dvě výjimky, kdo pod směrnici nespadá, nebo respektive kdo nebude mít uloženy povinnosti stanovené směrnicí NIS, protože tyto povinnosti jsou mu uloženy již na základě jiného právního předpisu Evropské unie. A to jsou podniky zajišťující veřejné komunikační sítě nebo poskytující veřejně dostupné služby elektronických komunikací, kteří jsou v současné době regulováni již na základě rámcové směrnice o elektronických komunikacích, která je transponována do zákona o elektronických komunikacích, konkrétně do paragrafu 98 tohoto zákona. A druhá výjimka se vztahuje na poskytovatele služeb vytvářejících důvěru. Je to poměrně nový pojem. Jedná se o subjekty regulované podle nařízení eIDAS, které tím, že se jedná o nařízení, tak je vlastně přímo aplikovatelné do našeho právního řádu. Teď bych ráda řekla něco velmi stručně k provozovatelům základních služeb. Kdo jsou vlastně provozovatelé základních služeb? Směrnice v tomto směru není příliš konkrétní, nebo řekněme, ponechává určitý prostor členským státům, aby se nějakým způsobem ještě přizpůsobili jednotlivá definiční kritéria. Každopádně subjekty, které jsou provozovateli základních služeb, jsou subjekty klíčové pro fungování základních společenských a ekonomických činností. Já bych velmi obecně přirovnala provozovatele základních služeb k již současným prvkům kritické informační infrastruktury a přirovnala bych je zejména i co se týče způsobu jejich určování, který bude velmi obdobný. Každopádně tyto subjekty se oproti kritické informační infrastruktuře liší v tom, že jejich dopady nemusí být nutně na státní úrovni, ale mohou být i na úrovni regionální. Jakým způsobem budou vlastně tyto subjekty určování nebo co směrnice stanoví pro určování těchto subjektů? Směrnice zaprvé uvádí definici provozovatelů základních služeb, která je však velmi obecná a v podstatě nic neříkající. Takže člověk musí šáhnout trochu hlouběji do textu, aby zjistil, že směrnice NIS uvádí, řekněme, jakýsi soubor nebo souhrn obecných kritérií, dopadových kritérií, na základě kterých by tyto subjekty měly být určovány. Jedná se o kritéria, která zohledňují počet uživatelů závislých na daných základních službách. Jedná se o například o kritérium, zdali tato služba je nahraditelná, jedná se o kritérium podílu na trhu a tak dále a tak dále. Každopádně, pokud subjekt naplní některé z těchto dopadových kritérií, je tam již určitý potenciál pro to, aby byl určen jakožto provozovatel základních služeb. Ale ještě to není všechno, protože směrnice v podstatě dává i oblastní kritéria, která vymezí, v jakých oblastech budou tyto subjekty určovány. A tato oblastní kritéria jsou jedna v příloze dvě této směrnice a konkrétně se jedná o 7 oborů, a to o energetiku, dopravu, bankovnictví, infrastruktury finančních trhů, zdravotnictví, dodávky a rozvody pitné vody a digitální infrastruktury. Takže pro určení subjektu jakožto provozovatele základních služeb musí tento subjekt naplňovat definici provozovatele základních služeb, musí dále naplňovat oblastní kritéria a musí dále projít i dopadovými kritérii. Zároveň, co je poměrně důležité, tak tyto subjekty podléhají principu minimální harmonizace. To znamená, že členské státy mohou jít při jejich regulaci, řekněme, ještě výš, mohou na ně uvalit ještě přísnější bezpečnostní opatření. Ta směrnice má za cíl opravdu stanovit pro tyto subjekty pouze minimální standardy, aby byla napříč celou Evropskou unii zaručena minimální úroveň bezpečnosti určité skupiny klíčových subjektů. Nechce ale bránit členským státům, aby si tyto subjekty zajistili popřípadě ještě přísněji, pokud uváží, že je to plně v zájmu státu. Samozřejmě členské státy mohou s touto kategorií pracovat i tím stylem, že i rozšíří působnost provozovatelů základních služeb. To znamená, že například vytvoří i novou oblast, v rámci které budou provozovatelé základních služeb určováni.
Co je ale klíčové, je to, že provozovatelé základních služeb budou určováni samotnými členskými státy. Přičemž tím, že je ta směrnice natolik obecná, mají členské státy povinnost transponovat ustanovení směrnice do svého právního řádu a nějakým způsobem daná kritéria kvantifikovat, což v případě zákona o kybernetické bezpečnosti bude provedeno prováděcím právním předpisem. Nyní bych velmi stručně něco řekla ještě k druhé skupině subjektů, a to k poskytovatelům digitálních služeb. Tato skupina subjektů byla, řekněme, trochu problematická v průběhu jednání. Doznala od počátku jednání určitých změn a výsledek je takový, že poskytovatelé digitálních služeb nejsou například veškeré online platformy, které si dokážete představit, ale podle změnění směrnice NIS se jedná pouze o tři konkrétní druhy, a to takzvaná online tržiště, internetové vyhledávače a poskytovatelé cloud computingu. Oproti provozovatelům základních služeb se budou poskytovatelé digitálních služeb určovat sami. Směrnice je v případě poskytovatelů digitálních služeb podstatně konkrétnější, co se týče definičních znaků. V podstatě poskytovatelé digitálních služeb, aby se mohli určit sami, jakožto poskytovatelé digitálních služeb, musí opět naplňovat tři podmínky. Za prvé musí splňovat definiční znaky definice digitálních služeb, což je jinak definice služeb informační společnosti podle zákona o některých službách informační společnosti. Druhá podmínka je, že musí být jedním z těchto tří konkrétních druhů digitálních služeb s tím, že tyto druhy digitálních služeb jsou přímo definovány směrnicí. To znamená, že musí splňovat kritéria uvedená v jednotlivých definicích. A třetí podmínkou je, že tyto subjekty nejsou mikropodniky ani malými podniky. Co jsou to mikropodniky a malé podniky? Mikropodniky a malé podniky jsou již vymezené v doporučení komise. Jedná se o doporučení komise 2003/361/ES. A toto doporučení komise stanovuje jako mikropodnik každý podnik, který má maximálně 10 zaměstnanců a jeho obrat nepřevyšuje ročně 2 miliony euro. A jako malý podnik je podnik, jehož počet zaměstnanců nepřekročí číslo 50 a jeho roční obrat nepřekročí 10 milionů euro. Každý subjekt, který v podstatě má, řekněme, více jak 50 zaměstnanců nebo má obrat více jak 10 milionů euro, je již definován jakožto střední podnik, to znamená, že bude spadat pod regulaci směrnice NIS v případě, že ještě dále naplní samozřejmě definici digitálních služeb a naplní definici online tržiště, cloud computingu anebo internetového vyhledávače. Jakým způsobem bude probíhat rozlišení nebo mezi poskytovateli digitálních služeb a provozovateli základních služeb, nebo respektive, jestli je tam vůbec nějaký rozdíl. Samozřejmě rozdíl tam je, tím, že se jedná o skupinu subjektů, která je v současné době poměrně nová, nejedná se o žádný tradiční průmysl, naopak se jedná o velmi dynamické odvětví, které se rychle mění, rychle vyvíjí. Je tam velký prostor pro inovace a rozvoj jednotlivých firem. Tak Evropská unie měla strach z toho, že by nějakým zásadním způsobem omezila tuto frakci trhu. Takže povinnosti stanovené pro poskytovatele digitálních služeb budou nastaveny mírněji než pro provozovateli základních služeb. Bohužel není doposud známo konkrétní znění těchto povinností, které bude záviset na prováděcích aktech Evropské komise, které však budou vydány až příští rok. Takže konkrétní doporučující obsah povinností, které by měly poskytovatele digitálních služeb naplňovat, se dozvíme až příští rok. Dále bych ještě zmínila jednu věc k poskytovatelům digitálních služeb. Vzhledem k tomu, že Evropská unie měla v této oblasti zájem na tom, aby nedokázalo k fragmentaci vnitřního trhu, protože jejím cílem je právě naopak sjednocení vnitřního trhu v rámci digitální agendy. Myslím například nejrůznější iniciativy k jednotnému digitálnímu trhu a tak dále.
tak se rozhodla vytvořit princip maximální harmonizace, což znamená, že členské státy nesmějí překročit bezpečnostní standardy, které pro ně stanovuje směrnice NIS. V podstatě se jedná o závaznou úroveň, kterou budou muset poskytovatelé digitálních služeb naplňovat a členské státy v tomto směru nebudou mít žádnou diskreci a nějakým způsobem upravovat úroveň jednotlivého zabezpečení. Jaká bude vlastně role MBU po transpozici směrnice NIS? Samozřejmě v současné době je již MBU gestorem kybernetické bezpečnosti, to jsem již zmínila na začátku. Je tomu tak na základě zákona o kybernetické bezpečnosti, který ve svém paragrafu 22 stanoví, že Národní bezpečnostní úřad je správním úřadem odpovědný za výkon státní správy v oblasti kybernetické bezpečnosti. NBU má v tomto směru dány i určité kompetence, které musí naplňovat. Směrnice NIS v tomto směru nejde žádným způsobem, nebo nejde nějak výrazně nad rámec již současných kompetencí Národního bezpečnostního úřadu. Každopádně bych však znovu ráda připomenula dvě kompetence, které Národnímu bezpečnostnímu úřadu přibydou a které v podstatě vyplývají ze směrnice NIS. Tou první je již zmíněné určování provozovatelů základních služeb a tou druhou je vlastně to, že NBU bude fungovat jakožto jednotné kontaktní místo, což je v podstatě orgán odpovědný za přeshraniční spolupráci, nebo měl by to být orgán, který usnadňuje přeshraniční spolupráci mezi jednotlivými orgány v rámci členských států, které se zabývají kybernetickou bezpečností. Role národního a vládního CERT. Opět, stejně jako u NBU, i tady již máme stanoveny úkoly národního i vládního týmu CERT. Tyto úkoly jsou konkrétně stanoveny opět v zákoně o kybernetické bezpečnosti. Česká republika v tomto směru je plně v souladu s literou směrnice NIS. V podstatě i podmínky, které směrnice NIS stanoví pro tyto týmy, jsou v současné době Českou republikou splněny. Každopádně zde však určité změně dojde a to konkrétně k tomu, že bude rozšířena konstituence těchto týmů. V případě vládního týmu CET, který spadá pod Národní bezpečnostní úřad, se bude jednat o rozšíření jeho působnosti o provozovatele základních služeb. To znamená, že současné úkoly, které plní vůči subjektům kritické informační infrastruktury, popřípadě vůči subjektům s významnými informačními systémy, bude vládní CET plnit i vůči provozovatelům základních služeb. A co se týče národního týmu CERT, tak jeho působnost bude rozšířena o poskytovatele digitálních služeb. To znamená z toho důvodu, že přeci jenom tyto subjekty mají blíže ke komerční sféře a nejsou již tolik podobné, řekněme, kritické informační infrastruktuře, jakožto provozovatele základních služeb. A nyní bych ještě velmi stručně nastínila vlastně průběh transpozice, kdy nás ty velké změny, nebo možná ne, zase tak velké změny čekají. Každopádně publikace směrnice v úředním věstníku Evropské unie a nabítí její platnosti je očekáváno v srpnu tohoto roku. Nabytí platnosti je velmi klíčovým okamžikem, protože od tohoto data se budou počítat veškeré lhůty, které směrnice NIS uvádí, ať už jsou to lhůty pro přijetí zmíněných prováděcích aktů Evropské komise. Tak zejména bude od tohoto data počítána transpoziční lhůta směrnice NIS, která činí 21 měsíců. Pokud byste si to spočítali, tak to vlastně vychází na květen 2018, s tím, že to ale ještě není úplně konečná lhuta, protože tam je ještě dalších 6 měsíců od uplynutí transpoziční lhuty, a to pro identifikaci provozovatelů základních služeb. V tomto se směru se jedná o, řekněme, určitý vyjednávací úspěch, řekněme, i Národního bezpečnostního úřadu,
protože ta lhůta měla být původně kratší, s tím, že my v současné době máme poměrně bohaté zkušenosti s určováním kritické informační infrastruktury a významných informačních systémů a víme, že je to proces poměrně složitý, dlouhodobý, dochází při něm k mnoha jednáním, takže jsme usoudili, že opravdu původně stanovená lhůta byla opravdu hodně krátká, takže nakonec se nám podařilo tu lhůtu alespoň trochu prodloužit, aby na to bylo více času a my jsme byli schopni dostat vlastně závazkům Evropské unie. Pomalý už. Jo, už budu. Kolegyně mě upozorňuje, že už jsem asi překročila dobu, ale já už jenom zmíním dva bodíky a už ode mě máte pokoj. Každopádně, jaké cíle si stanovilo MBU? Musím říct, že naše cíle jsou ambiciózní, protože my chceme stihnout transpozici směrnice NIS do voleb do poslanecké sněmovny, které se mají konat příští rok v říjnu. Je to krátká lhůta, ale musím říci, že zatím se nám to vcelku daří. Již v současné době v podstatě připravujeme konkrétní legislativní znění této novely, připravujeme si důvodovou zprávu, takže doufáme, že v následujících měsících bychom mohli vyslat veškeré materiály do mezirezortního připomínkového řízení. Zároveň probíhají i jednání s rezorty a se zástupci odborné veřejnosti, kteří nám samozřejmě poskytují hodně podnětů, poskytují nám informace o možných dopadech této směrnice a zároveň i očekáváme, že se nám budou vyjadřovat i k jednotlivým legislativním zněním. Takže je to ambiciózní plán, ale myslím si, že zatím se nám to daří a ta spolupráce probíhá opravdu velmi dobře, takže zatím všechno jede tak, jak má. Takže to je z mé strany všechno. Já vám velmi děkuji za pozornost. Zatýskáme, ne? Či? Ďakujem Hanke. Hanka povedala toho pomerne dosť. Myslím, že aj čas Martinovej prezentácii, ale dáme mu napriek tomu slovo. Tak, Martin... PDF. PDF, NIS 2 PDF. Martin teda povie niečo k tomu, pretože vlastne NIS direktíva sa cez jedniku dotkne v dvoch rôznych ohľadoch, tak Martin možno stručne k tomu. Jo, ja, jestli to nevadí kolegom, tak zostanu stát, pretože ja nerad mluvím sedie za A, za B bych blbě videl na tú televizi, takže mě se to bude hodit. Moje jméno je Martin Peterka, v CZNiku jsem provozním ředitelem a jedna z věcí, které mám na starosti, jsou i bezpečnostní týmy, takže to je důvod, proč tady teďka mluvím a já budu podstatně kratší, stručnější, nebuďte z toho smutný, my jsme se to takhle domluvili, takže je to v pořádku a já s tím počítám. To, co chci zmínit já, je v podstatě to, jakým způsobem funguje CZNIK se současným zákonem o kybernetické bezpečnosti a jak předpokládáme, že bude fungovat ve chvíli, kdy ta direktiva NIS vstoupí v platnost. Z našeho pohledu je třeba se na to podívat jakoby ze dvou různých úhlů. Jednak speciálně pokud se bavíme o současném ZKB, má CZNIK jako organizace roli správce domény a v této roli jako taková v podstatě pod zákon o kybernetické bezpečnosti nepatří. My nejsme definovaní jako kritická informační infrastruktura, to znamená de facto s tím zákonem jako spousta dalších organizací. V téhle té roli nemáme vůbec nic společného. Co děláme, nebo co je jedním z našich projektů, je provoz národního týmu CIT.cz a tady samozřejmě pod ZKB spadáme a máme v něm celou řadu rolí. Kromě toho, že vykonáváme tu funkci samotnou, která má celou řadu konsekvencí typu incident handling, pomoc, osvěta a tak dál, tak vykonáváme dvě takové, řekněme, administrativní činnosti a to přijímáme kontaktní údaje od orgánů a osob, které jsou uvedeny v tom současném ZKB v paragrafu 3 pod písmenem A a B, což teda, já jsem si dovolil to tam dole napsat, protože sám v tom mám neustále hokej v těch písmenkách, nejsem právník, tak to tady radši mám. Ačka je poskytovatel služby elektronických komunikací a Bčko je osoba zajišťující významnou síť. Jo. Čili přijímáme kontaktní informace od těchto subjektů společností
a přijímáme od nich hlášení kybernetických bezpečnostních incidentů. Popravdě není to pro nás nějak zvlášť zatěžující činnost, v tu chvíli těch kontaktních údajů nemáme nějak zvlášť moc a těch incidentů máme tolik, že se to limitně blíží k nule, bych si troufnul tvrdit. Takže nic strašidelného. Pokud se podívám do budoucnosti, tak jak dneska odhadujeme, tak jak vnímáme tu naší roli i v rámci těch pracovních skupin, o kterých tady mluvila paní Valentová, tak z mého pohledu implementace NIS ČR je novela zákona o kybernetické bezpečnosti a tam ta změna pro nás bude poměrně významná jako pro organizaci, protože zase už to tady padlo, dle té směrnice vlastně doménový registr, to znamená ta naše hlavní práce, to, co nás živí, to, co děláme primárně, spadne stejně jako správci DNS a ICSI do té skupiny poskytovatelů takzvaných základních služeb. Čili v tu chvíli CZNIC spadne pod zákon o kybernetickou bezpečnost i jako organizace a bude mít určité povinnosti, které předpokládám budou kromě detekce kybernetických událostí a hlášení kybernetických incidentů i to, že budeme muset zavést a provádět bezpečnostní opatření a vést dokumentaci, což je věc, na kterou já si troufnu říct, že jsme připraveni poměrně dobře. My bezpečnost těch našich systémů bereme velmi vážně už mnoho let. Navíc si samozřejmě uvědomujeme nutnost nějakým způsobem tyhle ty věci formalizovat a už tuším 2 nebo 3 roky máme v tuhletu chvíli certifikát ISO 27001, čili věřím, že obstojíme i v té roli toho provozovatele základní služby podle nového ZKB. Co to bude znamenat pro CIRT.cz, pro Národní CIRT? Zase maličké rozšíření působnosti a povinností. Kolegyně už to tady říkala, kromě toho, že budeme plnit roli týmu podle nějakého paragrafu té směrnice, což je z mého pohledu spíš formální záležitost, tak budeme nějakým způsobem obhospodařovat i ty poskytovatele digitálních služeb, čili už to tady padlo, já to nebudu znova opakovat. Zřejmě tam bude povinnost hlásit kontaktní údaje a hlásit kybernetické incidenty. Já se přiznám, že sám si neumím moc představit, kolik vlastně poskytovatelů digitálních služeb bude. Jestli jich budou desítky, stovky nebo kusy, jsem na ty definice sám zvědavý a uvidíme. Nicméně věřím, že na tuhletu práci jsme připraveni také. Tak, ode mě všechno. Slíbil jsem, že budu krátký, byl jsem krátký. Výborně, děkujeme, Martin. Tak myslím, že už jsme zase jako zabrdli trošku hlubšie, avšak teraz ještě predám slovo kolegovi z ČEZu. Já už to zkrátím úplně na minimum, takže. Ideál. Pan Jaroslav Šíp. Dobrý den, moje jméno není Jaroslav Šíp, ale Jindřich Šíp, ale to nevadí vůbec. Já jsem tady v zastoupení pana Libora Kováře, což je vlastně Chief Information Security Officer u nás ve skupině ČES. A jsem tady proto, že jeho pracovní povinnosti mu neumožnili, aby jsem dorazil, takže doufám, že budu dostatečnou náhradou za něj. Pojďme na to. V naší agendě, co projdem, doufám, že asi všechno, když možná, že ne. Je vlastně kybernetické prostředí společnosti ČES, tak jak bych vám ho rád představil. Potom, jak NIS ovlivní nebo neovlivní to naše prostředí, implementace zákona o kybernetické bezpečnosti a jeho způsob naplnění. A náš přístup, to asi myslím, že můžeme klidně přeskočit. Co je hlavní podtitul této prezentace, je, že jestli to nazvete NIS, nebo ZKB, nebo normu ISO, nebo jakoukoliv jinou, pro nás je kybernetická bezpečnost jenom jedna a to je ten hlavní přístup. Takže společnost ČES, nevím, jestli někdo z vás ještě o ní slyšel nebo neslyšel, je to jeden z hlavních distributorů a výrobců vlastně elektrické energie a proto, aby tyhle ty procesy mohly být dodrženy, tak máme mnoho ICT systémů, jak už těch tradičních, tak i SCADA systémů a průmyslových řídících systémů. Jedná se přibližně o 1000 serverů a zajišťujeme bezpečnost pro 10 000 uživatelů a působíme ve 22 lokalitách, včetně Evropy, střední, východní, jihovýchodní. Tak.
co je vlastně jakoby ta hlavní message, kterou jsme si vzali ze směrnice NIS, je, že je nutnost vyžadovat u společností kritických sektorů, jako je energetika, doprava, bankovnictví a zdravotnictví, aby přijali postup pro řízení rizik hlášení závažných bezpečnostních událostí na vnitrostátní orgány. Pokud si to rozpadnete trošku do detailu, tak vlastně zjistíte, že se jedná o zřízení oprávněné osoby pro komunikaci se státními orgány, standardizaci interní řídící dokumentace, ideálně dle ISO 27000, stanovení procesu řízení rizik a hlášení bezpečnostních incidentů. Já se teďka omlouvám, že opakuju trošku tady kolegyni z Národní bezpečnostního úřadu, ale tak jenom pro informaci, aby jsme vlastně si to jakoby přetvořili. Pokud se na to podíváte, na tyhle ty čtyři body v podstatě, tak to, co se týká společnosti ČES, je plnění požadavků společnosti zákona 180/2014, tedy zákona o kybernetické bezpečnosti. A tyhle ty čtyři body už jsou v něm z velké většiny obsaženy. A v společnosti ČES jsou tyto body ještě obsaženy i v interní řídící dokumentaci. To znamená, že my si troufale dokážeme tvrdit, že většinu z těch požadavků společnosti nebo té prezentace NIS, že dokážeme naplnit. Ale tak uvidíme časem. Jak vlastně probíhala ta implementace o zákona kybernetické bezpečnosti ve společnosti ČES? Byl to naprosto standardní postup, kdy jsme vlastně zanalyzovali požadavky toho zákona, učili jsme právní subjekty společnosti ČES a jejich vlastně informační systémy, tedy ty prvky KI, kritické informační infrastruktury. Vytvořili jsme gap analýzu splnění těchto požadavků a z toho vypadla vlastně nějaká rizika a ve společnosti s vlastníky tak došlo k identifikaci bezpečnostních opatření a tak, aby byla vlastně ten zákon naplněn. A vlastně ve spolupráci s Národním bezpečnostním úřadem, tak byly určeny čtyři právní subjekty, což je vlastně ČES AS jako materská společnost, Telco Pro Services, ČES IST Services a ČES Distribuce. A v těchto čtyřech právních subjektech právě se nacházejí ty prvky kritické informační infrastruktury, které spadají do skupiny ČES. Způsob naplnění těchto povinností byl vlastně poměrně přímočarý. Nejdřív došlo k zajištění kybernetické bezpečnosti pomocí implementace organizačních nebo technických bezpečnostních prostředků. Potom jsme vlastně navázali komunikaci s Národním bezpečnostním úřadem pro hlášení kybernetických bezpečnostních incidentů a událostí, od kterých i zároveň přijímáme varování na požadavky na realizaci a protiopatření. A co teďka vlastně se tvoří aktuálně, tak je tým CIRT pro detekce kybernetických bezpečnostních událostí. Ještě, když se podíváme na tomu pampičku, vlastně, která je dole, tak tam je to jakoby lehce naznačené, že společnost ČES vytvořila vlastně roli garanta kybernetické bezpečnosti ve skupině ČES, který je zodpovědný za komunikaci s Národním bezpečnostním úřadem a zároveň za komunikaci s těmi jednotlivými dceřinými společnosti, včetně i té mateřské ČES AS. Tak a tohle to je vlastně náš přístup k vytváření bezpečnosti nebo respektive kybernetické bezpečnosti ve skupině, kdy my aktivně podporujeme business cíle a efektivně zvládáme rizika a je to vlastně bez ohledu na to, co nám ten zákon přikazuje nebo ne, ačkoliv samozřejmě v neposlední řadě zajišťujeme soulad s tou legislativou, takže pro nás je kybernetická bezpečnost jenom jedna, takže moc díky za pozornost. Výborně. Tak, děkujem pekně. Teraz by sme teda pristúpili k tej panelovej diskusii konečne. A ja teda mám pripravené pre panelistov nejaké otázky, potom by som dala priestor aj vám, možno pre nejaké doplňujúce otázky. A chcela by som povedať, že napriek tomu, že teraz to znie tak, že ten tenis je už schválený, s tým už sa teda bude čoskoro schválený, približne o týždeň, predpokladám. Nič sa s tým nedá robiť, ale tá diskusia predtým bola pomerne ohnivá. A hlavne, čo sa týka celku Internet Enablers. Vlastne počas toho, ako sa tá NIS direktíva schvalovala, alebo keď sa o nej diskutovalo, tak sa vytvorila skupina Internet Enablers, kde boli registri, registrátori, ICSI, provozovatelia DNS služieb a podobne. A vlastne vytvorili sa v rámci Európskej únie dva tábory. Boli štáty, ktoré presadzovali to, aby čo najviac týchto Internet Enablers práve boli zahrnutí v tejto NIS direktíve. Na druhej strane boli štáty, ktoré skôr razili ten prístup, aby ich tam bolo čo najmenej a vedeli, že práve registri, registrátori, ICSI majú tie bezpečnostné štandardy nastavené pomerne vysoko a práve tou NIS direktívou by sa tie bezpečnostné štandardy mohli z časti vlastne znížiť. Ja by som teda prvú otázku smerovala na Hanku.
Na akej strane teda bola Česká republika? Nakoľko si myslíte, že ten prístup, ktorý ste razili, bol v tých konečných rozhodnutiach aj úspešný? Tak, co se týče již zmíněných internet enablers, jak Zuzka správně zmínila, v podstatě původně tam patřily i právě subjekty digitální infrastruktury, nebo respektive časem v průběhu jednání tam byly zařazeny, protože původní návrh směrnice s těmito subjekty vůbec nepočítal. Původní návrh směrnice počítal s těmi subjekty, kteří jsou v současné době označeni jakožto poskytovatelé digitálních služeb. Každopádně my jsme tuto regulaci příliš nevítali, protože jsme měli opravdu obavy, co to učiní s tím trhem, jaké následky to bude mít, takže jsme byli spíše proti. V tomto směru jsme opravdu velmi aktivně prosazovali naše pozice a i jsme spolupracovali s dalšími členskými státy, kteří sdíleli naše pozice, nebo respektive jejich pozice byly značně podobné. Myslím si, že způsob, kterým jsou regulováni tyto subjekty v současné době, je v podstatě velmi přijatelným kompromisem. Samozřejmě je to kompromis, pro nás by bylo nejvhodnější, kdyby tam nebyli, ale vzhledem k tomu, že ta směrnice byla nutná a potřebná, tak muselo být docíleno určitého kompromisu a myslíme si, že přeci jenom subjekty digitálních infrastruktur by měly být spíše zařazeny mezi provozovatele základních služeb, než mezi poskytovatele digitálních služeb. Těch důvodů je několik, mimo jiné tam bylo problematické i určování například jejich působnosti, protože tyto subjekty mohou mnohdy poskytovat i služby v mnoha státech, jakým způsobem by se pak určovala vlastně působnost jednotlivých států a tak dále. Takže v tomto ohledu si myslím, že přijaté řešení bylo pro nás kompromisem, ale my s tímto kompromisem jsme spokojeni. CZNIK sa v podstate takisto zapojil k tejto iniciatíve a táto otázka by teda smerovala na Martina, pretože napriek tomu, že ako tá akcia okolo toho možno nebola taká veľká, ako přichází cenzor, ale na druhej strane bolo mnoho argumentov proti tomu, prečo by tam nemali byť registrátori, prečo by tam nemali byť registri. A jedna z organizácií, ktorá vlastne začala túto akciu, bol práve Centr a k tomu my sme sa pripojili a hľadali sme vlastne štáty, ktoré by túto našu aktivitu podporili. Tak možno takto retrospektívne, nejaký kompromis bol, je, ja si myslím, že ako mohlo to dopadnúť o mnoho horšie. Tak možno, Martin, ako retrospektívne, ako to hodnotíš, to naše zapojenie? Jo, už to asi bude slyšet. Tohle samozřejmě nebyla jediná aktivita, v které jsme byli zapojeni. My jsme poměrně intenzivně spolupracovali formou nějakých konzultací nebo nějakých statementů s Národním bezpečnostním úřadem a tak dále. Pro mě takový zážitek z toho, jak se vlastně ta NIS schvalovala, protože mně to přišlo takové strašně legrační. Ono se to schvalovalo přes několik předsednictví a vždycky na konci, kdy končilo předsednictví toho konkrétního státu, tak se vzedmula taková vlna aktivity, kdy ten konkrétní stát to rozhodně už chtěl jako schválit tu NIS direktivu, takže prostě najednou začaly pršet různé prostě návrhy a otázky a protiotázky a vytvářely se různé názory a podobně. Pak to ten stát nestihnul, takže to usnulo na několik měsíců a prostě probudil se ten další a víceméně to samé se několikrát zopakovalo. Takže ono to bylo jako chvíli hektické, chvíli se nedělo nic. A pokud jde o tu aktivitu centru, tak samozřejmě centr jako sdružení národních domén k tomu měl co říct. Tam těch argumentů, proč vlastně národní domény by neměly patřit mezi ty poskytovatele základních služeb, nebo neměl by se na ně vlastně tato regulace vztahovat, byla celá řada. Nakonec v těch základních službách zůstaly. Na druhou stranu si myslím, že se podařilo z toho vyřadit registrátory a celou řadu dalších skupin, u kterých to už z mého pohledu nedávalo smyslu vůbec, takže asi je to takové maximum, co se dalo dosáhnout z mého pohledu. Ja by som možno zabrdla do takej neveľmi príjemnej témy, ale medzi základnými službami sú aj provozovatelia DNS služieb. To, že sú tam registri,
OK, mnoho štátov práve bolo za to, aby tie registry tam nakoniec padali. To, že sú tam X-y, OK, ale na ďalšej strane sú tam DNS providery. To znamená, tá NIS direktíva vôbec vlastne nedefinuje. Veľmi zoširoka definuje tých DNS providerov, takže nie je vôbec jasné, či tam budú iba provozovatelia autoritatívnych DNS serverov alebo aj rekurzívnych. To znamená, je to strašne široká skupina. A práve v tej NIS direktíve je taká pekná doložka v jednom bode, že tie služby sú základné z hľadiska zachovania činností kľúčových pre hospodárstvo a spoločnosť. To znamená, asi to nebudú všetci provozovatelia DNS služieb. Takže Hanka, akým spôsobom to práve v novele zákona o kybernetickej bezpečnosti chcete vyjasniť? Já už jsem to v podstatě jakoby zmiňovala v průběhu té mé prezentace. Samozřejmě ti provozovatelé základních služeb budou nějakým způsobem určováni a my je nemůžeme určovat tím stylem, že bychom si řekli, tak třeba vy budete provozovatel základních služeb a vy budete provozovatel základních služeb. Takhle to nefunguje, takže nějakým způsobem si musíme nastavit kritéria. Již jsem zmínila, že tato kritéria jsou v obecné úrovni stanovená i v NISce. A jedná se však o obecná kritéria, která my nějakým způsobem si musíme specifikovat, aby jsme je vlastně přizpůsobili našemu národnímu prostředí, aby to zohledňovalo i, řekněme, velikost České republiky, protože přeci jenom incidenty mohou mít různé dopady v České republice a v Německu, takže i z tohoto důvodu jsou vlastně nakonec ta kritéria obecná, aby ty členské státy si to mohly přizpůsobit. Což my nějakým způsobem uděláme, provedeme to tak v té vyhlášce, kterou vlastně vydáme k zákonu o kybernetické bezpečnosti, s tím, že tato kritéria budou právě dopadovat, to znamená, že budou zohledňovat i počty osob, které na dané službě závisí, řekněme geografickou oblast, která může být tímto incidentem potenciálně zasažena, řekněme podílem subjektu na trhu a těch kritérií je tam ještě vícero, takže je to opravdu poměrně hodně kritérií, které my nějakým způsobem budeme ještě kvantifikovat. Plus teda ještě dále jsou tam ta oblastní kritéria, to znamená, ty subjekty musí spadat do těch 7 oblastí, což vlastně v případě poskytovatelů DNS již je naplněno, protože ti poskytovatelé DNS jsou tam opravdu uvedeni. Takže není to tak, že by tam opravdu spadali všichni, ale nějakým způsobem tam k selekci docházet bude a řekla bych, že ta selekce bude poměrně značná, protože my opravdu hledáme pouze subjekty, jejichž služby jsou zásadní a v případě jejich výpadku by došlo opravdu k významným následkům. Vzhľadom k tomu, že vlastne teraz, keď ste si to možno niektorí dali dokopy, tak časti subjektov, ktoré sú aj tuto prítomné, sa to bude dotýkať. Tak možno otázka na pana Šípa, ako vlastne ten proces určovania zo strany NBU prebiehal, nakoľko bol pre vás možno aj zdrojovo náročný z pohľadu ľudských zdrojov? Tak ten proces vlastne probíhal v průběhu roku 2015, byl poměrně konstruktivní a byl to v podstatě jakoby dialog NBU a skupiny ČES. Co se týče zdrojů, asi nejsem úplně schopný říct, kolik nás to jakoby stálo času a kolik nás to stálo lidí. Nicméně podstatné bylo, že ten výsledek se dostavil a my v podstatě k oboustranné spokojenosti jsme byli schopni ty prvky kritické infrastruktury nadefinovat a v podstatě teďka se tím takhle jakoby chováme oboustranně a myslím si, že to je jako naprosto pořádku. A ako dlho cca trval ten proces určovania? Tak to vám úplne ako na měsíce taky přesně řeknu, ale myslím, že tak 3/4 roku, plus minus. Půl až 3/4 roku to bylo určitě. Ale tady jde spíš o to, že velikost skupiny ČES není úplně standardní, co se týče v kontextu tady České republiky, takže si myslím, že to není úplně standardní doba, kterou by to mohlo probíhat, ale jak říkám, u nás takhle bylo. Ďakujem. Ešte možno jedna doplňujúca otázka, potom by som dala aj priestor publiku. Hanka, ty si spomínala v prezentácii, že vlastne NIS direktíva určuje povinnosť kontroly a vymáhania plnení tých povinností, ktoré sú tam dané. Tak ako v tej novele zákona to vymáhanie bude formulované? Či tam bude? Ano, je to tak. Samozřejmě není možno uložit nějaké povinnosti s tím, že stát nebude mít nic v rukách, co by mu dovolilo tyto povinnosti vynucovat, řekněme, nějakým způsobem sankcionovat, pokud ten subjekt se opravdu zdráhá. V podstatě ta směrnice nám ukládá povinnost přijmout přiměřené a efektivní sankce.
V tomto ohledu nebude docházet k žádným drastickým změnám. V podstatě i v současné době funguje státní dozor jak vůči subjektům kritické informační infrastruktury, tak i vůči subjektům významných informačních systémů. Pro provozovatele základních služeb to bude platit obdobně, to znamená, že budou kontrolováni, bude kontrolováno, zda opravdu plní veškeré povinnosti. V případě, že zjistíme, že povinnosti neplní, mohou být ukládána nějaká nápravná opatření. Po případě tam může dojít i k uložení nějakých sankcí v rámci správního trestání a tak dále. Co se týče však poskytovatelů digitálních služeb, tam je ten systém nastaven trošičku rozdílně. Opět jde o to, že nebyl zájem na tom tyto subjekty nepřiměřeně zatížit. Navíc je tady i to, že oni vlastně nebudou mít konkrétně specifikováno, jaké povinnosti musí plnit. Bude to záleset na jejich uvážení s tím, že tady budou nějaká doporučení vydaná v rámci těch prováděcích aktů Evropské komise. Za tímto účelem byla vymyslená takzvaná kontrola ex post, to znamená, že Národní bezpečnostní úřad bude vykonávat kontrolu v podstatě až v okamžiku, kdy se dozví o tom, že tyto subjekty opravdu ta bezpečnostní opatření neplní nebo že neplní ty povinnosti stanovené zákonem o kybernetické bezpečnosti. Nebudeme tedy nějakým způsobem kontroly u nich plánovat, ale bude se jednat spíše o kontroly, které budou vlastně vyvolány jakožto reakce nějakého podnětu. Takže toto je rozdíl pro poskytovatele základních služeb, ale jinak ta kontrola a vymáhání a sankcionování bude naprosto standardní. No, teraz, keď si spomenula ten podnět, tak ma napadlo, že to vlastně bude ideální způsob pro znepriatelené spoločnosti, které budou na seba podávat podnět na MBU, aby jich zkontroloval. Takže to bude zajímavé. Tak možno nějaká otázka z publika. Já bych som ich teda mala ještě celkom dosť, ale asi by bylo fér dát priestor aj vám. Jirka. Díky moc. Jirka Průša, CZNIK. Já bych měl jednu otázku ve vztahu k eIDASu. V té první prezentaci od Hanky bylo na začátku řečeno, že NIS se nestahuje na subjekty, které poskytují služby vytvářející důvěru dle eIDAS. Kdy podle eIDASu, ale zároveň existují poměrně zase pravidla, kdy tady ty subjekty nebo provozovatelé těch služeb vytvářejících důvěru musí reportovat bezpečnostní incidenty. Chápu to tedy správně, že v České republice pravděpodobně vzniknou dva různý systémy reportování bezpečnostních incidentů. Jeden podle NIS a podle ZKB a druhý podle eIDAS. Ano, chápete to naprosto správně, musím říct. Že potom mi tedy nedává moc smysl to, co bylo řečené v té prezentaci, že cílem byla harmonizace a sjednocení toho vnitřního digitálního trhu. Ono tady šlo vlastně o to, že Evropská unie již třeba právě v rámci u poskytovatelů služeb vytvářících důvěru, popřípadě u těch poskytovatelů služeb elektronických komunikací již nějaké bezpečnostní standardy nastavené má a neměla v tomto směru zájem již řešit v podstatě nastavené systémy. Takže se rozhodla k tomu přistoupit tímto směrem. V podstatě, že jo, eIDAS spadá pod ministerstvo vnitra, nějakým způsobem se tam tomu již dlouhodobě věnují, nějakým způsobem to tam vytvářejí. A kdyby my jsme tam teď přišli s tím, že NIS to celé bourá, že v podstatě veškerá jejich práce byla jako zbytečná, tak také by to asi nebylo úplně efektivní, takže nakonec byl tento systém nastaven takto. Samozřejmě, pokud vím, tak eIDAS rovněž umožňuje i reportování incidentům, orgánům pro bezpečnost informací, takže nějaká možná spolupráce nebo nějaký prostor pro spolupráci mezi MBU a po případě ministerstvem vnitra nebo respektive mezi dohledovými pracovišti, která budou mít na starosti tyto reporty, tak určitě nějaký prostor tam je. Děkujeme. Ještě jedna otázka tamto zadu. Roman Pavlík, TNS, dobrý den. Já mám dotaz na pana Peterku. Mě by zajímalo, vy teda budete přijímat bezpečnostní incidenty, budete je nějak analyzovat a budete mít nějaký taky rozhraní ke komunitě otevřené, co se týká doporučení nebo nějakých opatření bezpečnostních. Děkuju. To je zajímavá otázka. My v podstatě v tuhletu chvíli tuhletu činnost děláme. My moc tím, jak říkám, my dneska podle ZKB máme přijímat hlášení o incidentech, děláme to, oni žádné nechodí, na druhou stranu máme spoustu incidentů, které přijdou jakoby mimo to ZKB,
víceméně, které k nám chodí pro tu roli, kterou máme jako národní CIRT, a s těmi samozřejmě pracujeme, snažíme se je nějakým způsobem pomoct řešit, snažíme se k tomu přistupovat i metodicky a snažíme se vytvářet nějakou platformu, která vlastně tyhle ty incidenty sjednocuje a dává je do nějaké konkrétní databáze. On o tom bude mluvit dneska odpoledne kolega, takže já tohle možná nechám na něj, ale určitě se s tím snažíme pracovat. I když to nejsou ty oficiální napsané v tom formuláři, který máme podle ZKB. Děkujem. Ještě otázka z CESnetu. Tomáš Košňár, CESnet, dobrý den. Já bych se chtěl zeptat jednu věc. Jestli v hlavách NBU nebo v myslích pro implementaci té směrnice zůstává stále zakotven ten princip opřený o standardizaci. Protože si myslím, že daleko nejdůležitější je ty incidenty vyřešit. Ne si uvědomovat, že po nás střílí a hlásit, že zasáhli frantu, ale být schopni se pokud možno ve spolupráci ubránit. A zatím ten zákon umožňoval nerušený průběh incident handlingu, protože nezasahoval procedurálním způsobem do řešení této otázky. Tak se chci ujistit, že ve vašich myslích to tak zůstává i nadále. Děkuji. Tak já děkuji za dotaz. Samozřejmě my v současné době již toto pořešeno máme právě v naší vyhlášce vůči kritické informační infrastruktuře, vůči významným informačním systémům. Myslím si, že s tím nastavením jsme spokojeni my i v podstatě odborná veřejnost, v podstatě regulované subjekty, takže určitě nemáme v plánu od toho nějak zásadním způsobem odbočit a vymýšlet nějaké zásadní novinky, které by to celé zkomplikovaly. Ja možno doplním, že vlastne v tej direktíve sa hovorí, že tie hlásené incidenty by mali obsahovať všetky informácie, ktoré by boli potrebné pre nejakú cezhraničnú spoluprácu. To znamená, pokiaľ by ten CIRT mal potrebu alebo vyžadoval ten incident nejakú potrebu riešenia toho, ďalšieho riešenia, tak aby ten incident obsahoval dostatok informácií k tomu, aby k tomu riešeniu mohlo dojsť pri cezhraničnej spolupráci. Máme ešte možno nejaký posledný dotaz? Kolega. Dobrý den, Dominik Marek, Kraj Vysočina. Já bych se chtěl zeptat, jestli NBU už má nějakou představu o tom, jak velké nemocnice by tam mohly spadat do té směrnice. Pardon, ještě raz tu otázku, jako? Jak velké nemocnice by mohly spadat nemocnice do směrnice? Hanka, tak? Tak, nemocnice jsou samozřejmě trochu problém. Nějakým způsobem tam spadat budou. Ta směrnice o tom hovoří poměrně obecně, že by tam v podstatě mohly spadnout i malé kliniky, což by ale samozřejmě nebylo vhodné. Z toho důvodu tam právě jsou i ta dopadová kritéria, která by nějakým způsobem měla vyselektovat, jaké nemocnice tam spadnou. A každopádně, jak jsem ji zmínila, provozovatele základních služeb, v rámci kterých budou určováni i subjekty spadající do oblasti zdravotnictví, a by měly mít i regionální dopady, takže opravdu jedná se zatím o čistou spíše hypotetizaci, protože ta kritéria ještě nemáme jako nastavená, ale řekla bych, že takové ty největší a nejvýznamnější nemocnice tam spadnou. Děkuji. Tak, většina z nás je hladná. Já bych možno tento panel uzavrala takou nějakou širšou myšlienkou. My v podstatě, ako na tej NIS direktíve, tak teraz v podstatě na novele zákona o kybernetickej bezpečnosti s Národným bezpečnostným úradom celkom úzko spolupracujeme. Aká bude zmena? Z môjho pohľadu, keď porovnám zákon o kybernetickej bezpečnosti a tú novelu, ktorá sa pripravuje, tak dotkne sa o mnoho viacej subjektov. Čo je možno pomerne nevýhoda, sú hlavne pre tých, ktorí spadajú pod online tržište, cloud computing, vyhľadávače, to je asi iba jeden teda v Čechách. Je to, že tam bohužiaľ nie sú tie odvetové kritériá nastavené tak, ako u poskytovateľov základných služieb. Kým u poskytovateľov základných služieb, napríklad pri DNS provideroch, sa môže povedať, že tento DNS provider nie je dostatočne významný, pretože sa netýka toľkých a toľkých obyvateľov, nemá taký geografický dosah a tak ďalej, tak práve pri tých poskytovateľov digitálnych služieb ako online tržište a cloud computing, tam je bohužiaľ iba výnimka toho mikro a malého podniku.
To znamená, je tam pomerne veľa e-shopov, ktorých sa to dotkne, je tam pomerne veľa tých spoločností, ktorí poskytujú cloudové riešenia, tých sa to takisto dotkne. A čo je pomerne veľký rozdiel v porovnaní s zákonom o kybernetickej bezpečnosti, kým doteraz nejaké sankcie nemáme, takže to plnenie bolo také, ako bolo, tak práve v tej novele už nejaké sankcie sú a tým pádom tie subjekty by mali k tomu, k tým povinnostiam, ktoré z toho zákona budú plynúť, asi budú teda, budú musieť pristupovať trošku zodpovednejšie. Tak, to by bolo odo mňa asi všetko. Pokiaľ ešte s panelistou niekto má silnú potrebu niečo... Žiadna silná potreba. Dobre, tak ja ďakujem veľmi pekne. Teraz bude teda nasledovať obed a ďakujem pekne za pozornosť teda.